Tak ahoj, vítejte u spožděného vlogu. Vyjde až dneska ve čtvrtek, protože já opravdu tento týden nemám čas, mám hrozné práce, blíží se konec měsíce. A než abych něco lámala přes koleno, tak jsem se rozhodla, že vám nahraju video o den později. A vrhneme se na to, máme tady totiž dneska nákup z rohlíku. Tak, co jsem koupila? Tady ta vejce z volného chovu. Teď pro nás premium jsou pořád v akci, přes 50 korun. Neměli to velké balení z volného výběhu, protože je to v akci, těch 10 vajec, takže samozřejmě logicky vyprodáno, nevadí, koupila jsem jiná vajíčka. Což jsem koupila od Mil privátky rohlíku, tady ten ala parmezán, grana padano, tady ten strouhaný sýr. Co měli v akci od tady té značky německé, bezlaktózový sýr, ten Tilsiter. Je to 45% výborný sýr, má takové malé dírky. Je to ten tylský, chcete-li, jo? Výborný sýr, 150 gramovka, tento týden v akci, o nějakých 20% levnější. Co nově začalo Dačelo vyrábět, což je privátka rohlíku, paštiky, všimla jsem si. Já doporučuji nově hodně sledovat jejich privátky, protože oni tam pořád přidávají nové produkty. A tady tu paštiku s brusinkami jsem vzala na vyzkoušení, že nebyla zas tak drahá, kolem 20 korun. Uvidím, jaká bude. A podle toho potom uvidíte, jestli se ještě objeví v nákupech. Od Mil privátky rohlíku, tady tu smetanu na vaření 180 ml. Od Mil privátky rohlíku smetanu na šlehání 33%. To je smetana, kde hrabnete lžici na vrchu a úplně tady jsou ty usazeniny nánosy smetany. Strašně moc dobrá. Jo, kupuju fakt opakovaně. Z pultového prodeje jsem tady vzala kuřecí šunku nejvyšší jakosti, tu jsem vám několikrát doporučovala. Šťavnatá, výborná, je to 160 gramů, strašně moc dobrá šunka a dlouho vydrží. Od chovaneček naše maso jsem vzala tady ten jejich gothajský salám. Dívala jsem se, že předtím toho salámu mývali víc, už to taky šidí. Už do toho platička dali pár plátků. Předtím ještě, když jsem brala, tak toho bylo mnohem víc, jo? Takže jsem si taky všimla. Od Mil privátky rohlíku zase máslo, není o moc levnější, 64 korun, ale bohužel levnější máslo dneska nekoupíte. S máslem se fakt musím opatrně. Od Els máslové briošky pro manžela jsem zase dokoupila 350 gramovku na snídaní. Co jsem vzala je pórek, který byl za 19 korun v akci, doufám, že ho dobře vidíte. Tak, zase jsem vzala pajitku od Fitbitu, to víte ode mě, to já kupuju opakovaně, vždycky doporučuji přendat do mističky a do lednice, nenechávat v těch pytlicích, velmi se zapařuje a potom je to takový prostě namokvaný, nedobrý. Tady jsem vzala celou takovou ošatku cibulí, protože cibule mám velkou spotřebu, já vařím hodně všechno na cibuli a dostala jsem chuť na boloňskou omáčku se špagetami, tak budu vařit na oběd. Na zítřek bolonskou omáčku se špagetami. Tak, tři banány, to už ode mě znáte, pro manžela, to já mu vždycky takhle beru. Tady měli v akci od Agro Jesenice ty mražené zeleniny, tak jsem vzala tady tu směs, budu si dělat polévku z toho. Celý česnek, český, takže on je intenzivnější, tak jsem vzala celou pálku. Od Pragolacto jsem dokoupila plnotučné mléko. 3,5% tuku. Od společnosti Maso, která soustředuje farmářské chovy, tak hovězí, biohovězí mleté, to právě na tu boloňskou omáčku, to je nezbytné, takže jsem vzala, to mě taky vyšlo něco přes stovku. Všimla jsem si, že společnost Maso teď nově i tatarák nabízí. Už namletý, nebo namletý jemně nasekaný, je toho nějakého půl kila, je to za nějakou stovku, což je dobrá cena na to, že to je z farmářského chovu, tak vyzkouším někdy příště. Co jsem vzala, tady tu mrkev poprvé, ta stála opravdu za 14 korun a ona už je, prosím vás, nastrouhaná. Jo, a já to budu používat do boloňské omáčky, takže já jsem koupila, abych si ušetřila práci a budu používat tady tu nastrouhanou. Potom vám samozřejmě zpětně řeknu, jaká byla. Tento týden akce na pribiňáčky 19 korun z 29, tak jsem tak koupila za místo jogurtu tady ty pribiňáčky, vzala jsem naše oblíbené banánové a jahodové. Jo, já kupuju jenom v akcích a když není akce manželovi, vždycky vezmu tak jeden, víc toho neberu. A poslední věc ze stolu, ale není to poslední věc z nákupu, zase na etapy budu vytahovat a zase v druhém vstupu vidíte zbytek. Od Domolu jsem vzala tady tu květinovou aviváž, 39 korun, žádných 80, jak jiné aviváže a musím říct, že ta Domol
vůbec mě ta značka mile překvapila. Používám jak prací prášky, tak tady ty výborné a vyváže. Nádherně voní, opravdu srovnatelná s Lenorem a za pár korun, jo, když tak vezmete. Jo? Takže já se za chvilku přihlásím s druhou částí nákupu. Tak, a máme tady druhou část nákupu, já jsem to tady, ani nechtějte vědět, jak to tady vypadá. Poházela jsem to všechno na pultík a potom to teprve budu schovávat, abych nezdržovala, abych si mohla uložit potraviny, které podlehají zkáze. Vrhneme se na to. Co jsem koupila? Amilo měl akci na pudinky. Jeden jsem vzala od Edkera, doktor Edker, a další od Amilonu za 3 koruny jeden puding. Manžel má strašně rád ty čokoládové pudinky, já je třeba nejím, ale má je rád manžel, tak mu je vždycky dělám piškoty jako takový dezertík. Co jsem vzala od Tékané, v akci měli tady ten heřmánkový čajík. Tékané mělo akci na bylinkové čaje, tak jsem vzala heřmánek. Tady čajová náruč, malinový ovocný čaj, je tam 40% malin, jo? Tak jsem to vzala, je tady napsáno vreciek, tak předpokládám, že je to slovenské výroby. A malinový čajík bude určitě výborný, takže jsem koupila. Ještě jsem vzala 45% nivu, protože budu dělat narychlo oběd tortelliny, máme s manželem moc rádi, tak udělám takové tortelliny, takovou omáčku sírovou. Co jsem dokoupila? Ještě tady ty marilky, jedny ryskoořiškové, jedny takové arašidové, to už jsem vám několikrát ukazovala, kupuju stále dokola, dokud budou v akci, tak je budu kupovat. Tak, od Kitkinu, privátky rohlíků, jsem koupila originál italské špagety. Jo, je toho 500 gramů každé balení, tím, že budu dělat boloňskou omáčku, která bude teď prioritní vlastně v rámci obědu, no tak jsem těch špaget raději koupila víc. Co jsem v rámci těch boloňských špaget zase od Kitchenu, privátky rohlíků, vzala tu jejich pasátu, je výborná, už jsem měla i na rajskou omáčku, protože rajskou omáčku dělám z pasáty, tak budu používat na ty boloňské špagety. Tak, co měli v akci? Sirit Bank za 74 korun, tak jsem vzala do zásoby. Já ho takovou spotřebu nemám, ale vždycky, když se namane nějaká fajn akce, tak kupuju raději. Tak. Coca-Cola Zero jsem vzala, 2 litrovku, tu já potřebuju kvůli práci, aby mě to dodalo energii, když bývám hodně, hodně unavená, zvlášť teď přitom je to takový náročný před Vánoci, různé kampaně, nové ceníky a tak dále, takže máme co dělat. Vzala jsem tady od Kubíka, zase jsem dokoupila 6 těch vod, měli v akci tento týden Kubík, tak jsem samozřejmě potom šahla, je to bez konzervačních látek, ze šťávy z ovoce, teď malinovou příchuť. Tak. Co jsem ještě vzala v akci od Lintea, toaletní papír, kupuju opakovaně, to už ode mě znáte. Tak, a co jsem ještě potom vzala, jsou klasické obyčejné rohlíky, ty půjdou do mraznice. Vzala jsem i jejich výborné sádlové pletinky, oni je prodávají ve dvou druzích. Jedny pletinky jsou posypané solí a kmínem, to absolutně nepřipadá u nás v úvahu. A jedny jsou takhle čisté, jo? Sádlové nejsou tak veliké, prosím vás, jak z Teska, ale jsou zase domácí. Jo, jsou z pekařství a jsou prostě opravdu dělané na sádle a chuťově hrozně moc dobrý. Jo, takže ty pletinky já tam sem tam kupuju. Dřív jsem kupovala častěji, že oni to tak pak potvory zdražili. Až teď vlastně v rámci premium zase šla cena dolů, ale předtím ty pletinky stály skoro 20 korun. Co jsem neodolala? William Bakery, výborné máslové, tady ty veliké krosany. Stojí teda hodně peněz, kolem 40 korun, ale sem tam vždycky vezmu. Oni jsou úplně jiné chuťově, než takové ty croissany za 10 korun, co jsou klasické, předpečené. Ale jako nedají se tady ty croissany, prosím vás, kupovat stále, protože je ta cena fakt vysoká. Jo, stejné croissany, právě ta stejná pobočka, která je peče, dováří rohlíku, tak prodává u nás v kampusu. Prodává tam i chleby, jo, strašně moc dobrý, tak to víte, že když tam člověk jde, tak si koupí. Ale chleba za 70 korun. Vzala jsem 2 koblížky s jahodovou náplní za 11 korun jeden. S tou jahodovou jsou nejlepší, já moc prosím vás neholduju těm marinkovým příchutěm, jo? Takže to jsem vzala, vidím, že to dělá teda hrozný svinčík, jo? Ale každopádně já to potom zametu. No a to by bylo v podstatě z toho nákupu teď rohlíkovského vše. Minerálky jsem nebrala, protože ještě máme. Koupila jsem skutečně pouze to, co potřebuju na vaření. I tak cena velká, i když kupujete v akcích, tak prostě se tomu nevyhnete. Jo, takže i v zákaznici, s kterými právě bývám v kontaktu, já samozřejmě nepracuji v oboru potravinářství, ale v jiném odvětví, ale také velice důležitém, které je potřebné pro život a lidi tak jsou naštvaní,
když se bavím každý den, dnes a denně, opravdu s minimálně 30 až 50 zákazníky, tak opravdu nestačí zírat, co mě ty lidi sdělují do telefonu, jo? Jak jsou fakt naštvaní, tady to víte úplně z první ruky, jak lidi jsou nespokojení tady v té době, jo? Tak hlavně s těmi cenami. Ono by nikomu nic jiného nevadilo, ale pro boha ty ceny už je na čase jít dolů, máme ceny jak v Německu. Jenže v Německu jsou platy několikanásobně vyšší. Němci by nevyžili s vyplatou 20 tisíc, jo? Korun, jo? V žádném případě. Takže pro srovnání, ale víc už se k tomu nebudu vyjadřovat, zase máme na to Hiro. Chystám se teď natáčet také video o tom, jak losuju vítězky té vánoční soutěže, už je čas. Chtěla jsem do konce listopadu, on se konec blíží, takže je nejvyšší čas, abych vylosovala, takže to se můžete těšit v dalším videu. No a samozřejmě já vám popřeju krásné dny, já utíkám, že teď mám pauzu do nějakých 2 hodin. Ve 2 hodiny zase musím usednout k práci do večera, takže určitě teď se vrhnu na oběd, teď se vrhnu na úklid nákupu a budu ráda, když mi napíšete, jak se máte, nějaký komentář, když dáte videu like, to moc pomůže, je to taková motivace. No a samozřejmě, pokud se díváte poprvé, dejte odběr. Mějte se hezky. Ahoj.